Po čtvrté se sešly mažoretky na Pražské Hůlce, tentokrát v obecním domě v Ludgařovicích. Založili mažoretky Ginger z Lučína, které chodili vlastně do jednoho spolku pod kulturním domem. Soutěžilo se v několika kategoriích. Solo, duo, malé formace, velké formace. K vidění zde bylo mnoho skvělých výkonů. Jistě máš uretek je letos. Nejvíce, co kdy bylo. Ty nejlepší pak byly oceněny medailemi, poháry a věcnými dary. Obec nám poskytla kulturní dům a máme spoustu sponzorů, kterým vřele děkuji. Celá Pražská Hůlka se v tento den nesla s výbornou atmosférou. Z Ludgařovic Markéta Jeníková.